Zdar tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tohle video je pro všechny, co zajímá politika a to, jak Pavel Fischer, senátor, jak se snaží dostat Kellnera na diskuzi do Senátu a o tom, jak se to teďka vyvíjí, protože byla dobrá diskuze na ČT24 v Událostí komentářích, takže je to taková reakce na to, ale shrnutí celého toho příběhu. Tak jdem na to. Senátor Pavel Fischer trvá na pozvání majitele skupiny PPF Petra Kellnera do horní komory. Na jednání zahraničního a bezpečnostního výboru by od něj chtěl osvětlit třeba smlouvu o spolupráci s firmou Huawei. Před jejím softwarem a produkty v prosinci varoval Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost. Podle PPF senátor Fischer pouze rozehrává politické hry, do kterých se firma nechce zapojit. Zapojí se ale do debaty ve studiu Události komentářů. Takže díky České televizi za shrnutí toho, o co šlo v tom úvodním příspěvku, co jsem vám tam dal. Já to mám ještě trochu víc ze široka, jo? Protože o čem je celý tenhle ten spor? Pavel Fischer zve do Senátu na slyšení Petra Kellnera, prostě že jo, hlavní postavu PPF, a jde o to, že PPF nějakým způsobem obchoduje v Číně, má nějaký memorando s Huawei a jakoby nějakou spolupráci. Když NÚKIB vydal to varování před Huawei, tak se Miloš Zeman, náš prezident, vyjádřil, že to poškozuje ekonomický zájmy PPF a tak. Já na téma Huawei už jsem točil dvě videa, jedno hlavní a pak nějaký komentáře, takže tady je náhledovka, v popisku je odkaz, takže se tam mrkněte, jakoby můj názor na Huawei a tak. Díky téhletý diskuzi, která teď proběhla, jsem to zase trošku posvádal, takže to je super. A o čem to teda celý je, jo? Ten hlavní jakoby argument, který zaznívá z PPF od Vladislava Mináře, je, že si na tom dělá Pavel Fischer kampaň, protože on už ohlásil, že bude chtít kandidovat znova na prezidenta, protože kandidoval na prezidenta, jak asi víte. A ono to jakoby tak je, já se k tomu pak dostanu, jo? Nebo respektive jsou tam dvě pravdy, jak to téma té bezpečnosti, tak i té kampaně. Jo? On opravdu známe, že bude kandidovat. To, co já vnímám, protože ho sleduju na Facebooku, protože jsem ho podporoval tehdy a budu podporovat i příště, tak si dělá takovou jakoby permanentní kampaň, dělá to prostě správně, snaží se být vidět. Má na to ale dobrou i autoritu, protože je šéf zahraničního bezpečnostního výboru, myslím v Senátu. A vynáší prostě na stůl témata, který se docela objevují v médiích, zvou ho do diskuzí, vídám ho prostě na zpravodajských serverech, jeho fotku, jeho jméno se objevuje a to je prostě, to dělá dobře. Zároveň ale on to téma té bezpečnosti a vztahu k Číně pojímá jak z lidskoprávního nějakého hlediska a takového geopolitického, ale i jako z hlediska bezpečnosti České republiky, a vlastně tu argumentaci, která používá, tak jakoby fakt zní jakoby dobře, jo? I když to se ještě k tomu řekneme. A to jeho takový hlavní, co on vždycky opakuje, říká, že to je výsostné politické téma a proto by se to mělo řešit na politický půdě a tak, jo. Takže jakoby, i když to částečně vypadá jako kampaň a dá se to tam vidět, a já to tam taky trochu vidím, tak prostě je to přirozeně spojený s tím, že to téma on fakt jako řeší dost významně, a to se ještě podíváme. Takže on teda, ta fáze teďka aktuální je, že on vlastně dopisem vyzval Petra Kellnera, aby tam přišel na slyšení, pak si psal nějaký SMS-ku s tím Minářem a teď je to nějak v nějaký takovýhle stavu a vyvrcholil tohleto diskuzí. Jaký je pohled ze strany PPF, to říká přímo ten Vladislav Minář v tom videu, takže na to si můžete mrknout. Tomu pozvání do Senátu něco předcházelo. My se tady s panem senátorem Fischerem známe přes 20 let osobně, ještě z doby pana prezidenta Václava Havla. Potkali jsme se před jeho prezidentskou volbou v kavárně Café Místo, jestli si to pamatujete, pane senátore. Měli jsme velmi příjemnou debatu spolu. Pohádali jsme se o Číně. No tak to máme každý jinou interpretaci toho, co jsme se pohádali. A co to znamená se pohádat? Byla to příjemná debata, já jsem vám pak poslal nějaké knihy o Číně. Takže logicky, když pak pan senátor začal mluvit o kauze Huawei a nás do toho zatahovat, tak jsem mu poslal SMSku, že bychom se měli potkat a pokračovat v té debatě. On mi odpověděl s odkazem na jakési blíže neurčené geopolitické zájmy, že chápu, že se spolu nesejdeme, já tu SMSku tady ještě mám. Když v tom potom pokračoval, tak já jsem mu napsal oficiální dopis jménem PPF, kde jsem vysvětlil nějaké věci a znovu jsem nabídl, že přijdu a budeme o těch věcech hovořit. Nakonec tedy pan senátor přišel s tou myšlenkou pozvat pana Kellnera. Já jsem dlouho nevěděl proč. Mě označil hanlivě za lobbystu.
čemuž úplně nerozumím, protože sám se v době, kdy nepracoval na ministerstvu zahraničí, jako lobista živil, dokonce nám nabízel své služby, ale kolegové se s ním nedohodli. A potom, jak si začal tu kauzu hrát tak jako pozvání pana Kellnera, ale já jsem pak navštívil jeho web a pochopil jsem, on znovu kandiduje, bude kandidovat na prezidenta, prohlásil se stínovým prezidentem a hraje tady jakousi politickou hru a teď se staví do role, že on je ten statečný, kdo se postaví Kellnerovi, ale o žádnou věcnou debatu mu nejde. Tu jsme mu nabízeli opakovaně a ta debata je odborná, nikoliv politická. Já začínám protestovat, pojďme se vrátit na začátek. Ano, s dovolením, zopakuj svoji otázku. Tak zahlídli jsme tam nějaké asi útoky, myslím osobní, to se k tomu ještě dostanu. Já nebudu jako dělat reakce na to video, protože ono je fakt dlouhý, říkal jsem si, že by to byla nějaká lite reakce, ale to je prostě moc dlouhý, takže to chci zjít rychleji a shrnout ty argumenty obou stran. A pak si dáme nějaký střípky ještě z té debaty, na tom vypíchnu nějaký detaily a pak si přijdeme k závěru. Takže ty argumenty Pavla Fischera, proč tohle celý řeší, proč řeší to pozornění Nukibu, proč řeší Huawei, proč řeší bezpečnost České republiky a tak. Jak jsem říkal, bere to jako výsostný politický téma, bere to i z pohledu té bezpečnosti a obrany, protože za prvý s tím má historické zkušenosti, to už tehdy měl jako argument prezidentské kampani, ale zároveň je teda šéf toho zahraničně bezpečnostního výboru v Senátu a vlastně ho dává ho nějak do pohybu. Další z těch, tam jsou pak argumenty, že to vlastně nikdo jako neřeší, že vlastně není žádný důkaz o tom, že by to opravdu nějak jako někdo špehoval a tak, což je vlastně taky pravda. Ale on, ten jiný argument, který používá, je to, že to je prostě v diskuzi, že tu bezpečnost řeší on, ale neřeší ho jenom on, že to řeší i prostě zahraniční partneři, že to řešil v Německu, Bundestagu, Francie, že to řeší, v Polsku se to samozřejmě řeší, Amerika to řeší, protože obchodní válka, NATO to řeší prostě tuto otázku bezpečnosti. A i když mu tam zazněl protinázor v té debatě od moderátora, že vlastně i to Německo je v tom není jednotný, protože tam jsou i argumenty i z té bezpečnostních složek, že prostě ta hrozba není taková, jaká se jeví v médiích a tak, tak prostě je realita to, že třeba v německém parlamentu ta diskuze běží. Takže to je to, co on chce dělat, jo, i když jakoby udělal tu velký mediální halo, že tam zve toho Kellnera a vypadá to jakoby divně a že si dělá nad tím nějakým kampaň, tak on jakoby i když používá nějaký občas i trochu manipulativní výrazy, k tomu se ještě dostaneme, o tom, jakoby jak moc Huawei je tady zakořeněná a tak. Tak ale hlavně to je jeho hlavní poselství a doufám, že po této diskusi si to víc uvědomí a bude to víc tohle prosazovat, je prostě otevřít tu debatu a držet to téma prostě v pohybu, protože prostě z jeho pohledu jsme na tohle téma zaspali, tohle technologicky bezpečnostní, což já s tím souhlasím, a mělo by se to prostě držet jakoby v popředí. Měla by ta diskuze být prostě politiků, expertů bezpečnostních, ale i firmy by do toho měly být zapojený, což taky v té diskuzi pak jakoby on tam jakoby zachraňoval trochu, že vlastně tohle vypadá, že je namířený proti PPF, což dává logiku, protože je ta jediná vlastně v té Číně nějakým způsobem, no, jediná, ne ještě Škodovka, a to jsou snad jediný dvě firmy, které tam takhle nějak jakoby figurujou. Takhle, aby to byly větší firmy, aby další firmy, tak tam pak řekl v té diskuzi, že se to má řešit jak pro Českou republiku, jak my se v tom postavíme, ale hlavně jakoby za celou Evropskou unii, aby to Evropská unie hledala nějaké řešení, které bude zároveň i nejenom jakoby politickou bezpečnostní, ale i technologický. Pojďme si vyvinout prostě ty technologie sami a nemusíme brát to od Číny, protože jsme technologicky v tomhletom pozadu. Poslední věc, proč tam vlastně do toho tahá to PPF. Ten jeden z jeho hlavních argumentů, který prostě sedí, je to, že prostě jakýmsi mluvčím toho PPF se stal Miloš Zeman, který používá je jako argument, že vlastně celá tato kauza kolem Nukibu a Huawei, že poškozuje vlastně zájmy našich firem PPF a Škodovky. Zároveň existuje nějaký memorandum z Huawei. Není to ale smlouva, to se k tomu ještě dostaneme. Existuje nějaký memorandum spolupráce PPF s Huawei. Další věc je, proč to PPF tam má jakýsi vliv, když to pak ten linář rozporoval, ale dali tam Česká televize dobrý střih, to se ještě k tomu jakoby dostanu, že vlastně jeden z představenstva PPF Šmejce vyjádřil k tomu, že vlastně PPF dělá kroky, které vlastně utužují tu spolupráci Číny a České republiky, takže prostě nějaký vliv toho PPF tam je prostě vidět a zájem to nějak ovlivňovat. A další věc, proč do toho tahá do té diskuze PPF, protože PPF má sídlo v Nizozemí, to znamená, to není vlastně ani česká firma, tak proč jakoby je to používaný jako argument, takže prostě zase je to další věc, proč to PPF v tom tématu jakoby držet. Všechny tyhle argumenty, co jakoby zmiňuji, tak je beru já za docela relevantní, takový to, že zatím je nějaká ta kampaň částečně, to je toho součástí, jaksi přirozenou, protože tohle je podle mě i práce politika, jo? Že by měl prostě
proto jsou třeba teď ty ministři selhávají, protože součástí práce politika je nejenom to řízení politický, ale i prostě vytváření nějakého mediálního obrazu. To je dnešní prostě doba takhle. Jo. Tak, takže to jsou ty Fischerovy argumenty. Pak co teda argumentoval Mynář za stranu toho PPF? Ten jeho argument, mám tady ty útoky, jo, pak tam jsou ty útoky. Ten první argument, že si Pavel Fischer teda, že si dělá prezidentskou kampaň, že prostě dřív tohle téma neřešil, proč to neřešil před 4 měsícema? Jednoduchá odpověď, protože nebyl senátor a teď je senátor šéf zahraničně bezpečnostního výboru, jo. Ale samozřejmě zároveň má na tom zájem, jo. Ale prostě to je takový divný argument, proč to dřív neřešil. Kde jsou jeho další témata, když řeší bezpečnost, tak jako řeší migraci nebo řeší terorismus, prostě tam vnášel tyhle ty stroumeny do té diskuze. Mám to tady pak nějak, no nevím, uvidíme. Takže vlastně odváděl tu diskuzi trochu jakoby stranou. Další jeho argument je, že PPFko je v této celé jakoby kampani nebo v této situaci, že prostě dělá všechno správně a korektně. Jo. Řídějí se všema pravidlama v těch všech zemích, kde jsou, jo, že prostě postupují podle zákonu. To znamená, to, co teďka vyšlo třeba od toho Nukibu, tak je nějaké jakoby varování, že se to má řešit, ale není. Nikdo nezakázal používat ty technologie. Má se udělat nějaký bezpečnostní audit a ten si ta PPFko dělá a budou podle toho nějak dál postupovat. Z Huawei nemají smlouvu, mají jenom nějaký to memorandum. Jo, to je jako jeho další argument. Ale dost se vyhejbal, celý ty diskuzi se vyhejbal tématu 5G, řešili jenom sítě 4G, jo, takže... Dále pak řekl, že vlastně když nám dá pravidla, zákony, tak my se jim budeme prostě řídit, to je prostě jasný. Pak tam rozporoval ty jakoby fakta, který používá ten Pavel Fischer, vlastně asi ne úplně přesně a manipulativně, dá se říct. Samozřejmě, že prostě mluví o tom, že z valné části vlastně jsou ty technologie PPF spojený s Huawei, což podle Mynáře není pravda a já bych tomu samozřejmě věřil, protože tam nemají důvod si vymýšlet, protože to jsou tvrdý data. Mluvil tam o dvou součástích toho O2, jakoby to, pod PPF, že má nějakou pevnou síť CETIN, která je z 20% postavená na Huawei technologiích. A pak mají 4G síť provozujou, která je postavená na Nokia Siemens technologii, takže žádný Huawei, takže tam jsou jenom částečně v té pevné síti, ale otázka 5G tam nezazněla. Pak řeší to Nizozemsko, proč tam to PPFko je ze dvou částí, že tam jsou i další firmy, takže jakoby zase argument trošku mimo, teď řešíme PPF, že tam je nejlepší právní ochrana v celé Evropě, ale že se tam platí stejný daně z dividend jako tady u nás, jo, ale to je taky argument, dobře, tak si to platím akcionářům, ale daně pro stát nebo pro Českou republiku, ty se tam platí asi v tom Nizozemí, jo, samozřejmě. A pak prohlásil zase další věc jako velký jakoby halo a dobrý argument, že prostě Petr Kellner je daňovým rezidentem v ČR. To znamená, že Petr Kellner jakožto, ale on je akcionář, když je valnej, tak vlastně daní asi ty svoje nějaký zisky teda v České republice, ale to není to, co všechno má ta firma, že? Protože on má jenom asi ty dividendy jako akcionář. Nevím přesně, jak tohle chodí, jo. To mi už tak někdo vyvraťte. No a pak jeho hlavní jakoby jeden z argumentů byl prostě útoky na Pavla Fischera, který to docela dobře ustával, k tomu se ještě dostaneme. Začal tím, že se jakoby znají osobně, ještě z dob Václava Havla, že se nějak SMS-kovali, že mu nabízel tu schůzku v kavárně, kterou Pavel Fischer odmítnul. Pak tam přímo řekl, to asi tam nedám v tom videu, nebo to tam zaznělo, že pomlouvá, tady Pavel Fischer mě pomlouvá, nebo prostě negativně označuje, že jsem lobista, ale přitom sám taky byl prostě lobista, nabízel nám služby. Což si nejsem jistý, že takhle jakoby pomlouval, ale já si to řekl s nějakou negativní konotací, že prostě ten Mynář je jenom nějaký lobista, že chce mluvit asi s Kellnerem, přitom on je tiskový jakoby mluvčí s veřejnou zprávou Mynář, takže podle mě relevantní figura, to s ním rozhodně souhlasím. Pak tam třeba říkal, že Pavel Fischer moc kouká na špionážní filmy o NSA, že prostě dezinformuje, šíří nesmysly, fake news, šíří strach, to tam všechno zaznělo, přímo to řekl v tom rozhovoru. A pak zmínil dobrou věc, že třeba nedávno byly schváleny nějaké pravidla pro 5G sítě někde v parlamentu, ve vládě. Není tam zmínkání o Huawei, jak s tím pracovat, takže tohle by mělo třeba Pavla Fischera zajímat. Jo, takže si takhle do něj rejpnu a já jsem si tohle dál nehledal, jestli nějaké ty pravidla, které byly schváleny, ale jestli to tak je, tak to rozhodně jakoby sedí. A pokud chce být konzistentní Pavel Fischer, tak by s tím měl jít. A pak mám tady ještě argumenty toho moderátora z České televize, který docela tu diskuzi dobře ustál a dával dobrý otázky. Ptal se, jestli je PPF teda hrozba pro bezpečnost, a to tam teda ten Mynář řekl, že prostě není, protože se řídí všema pravidlama, dejte nám zákony a my se jima budeme řídit. Pak se tam snažil z Pavla Fischera dostat teda jakoby odpověď na otázku, jestli stačí Pavlo Fischerovi slib, že Mynář vlastně slíbil, že přijde klidně na tu diskuzi do toho senátu. Tady někde.
Jo. Protože to ten minář nakonec jakoby slíbil, tím to vyvrcholilo, že on tam klidně jakoby do té diskuze přijde. On na to teda odpovídal, vlastně na to neodpověděl, říkal, že chce Kellnera, protože to je nejvýznamnější figura PPF, že jeho mluvčím je, asi zdá se, Zeman, a ne tady Mlynář, takže to takhle jakoby protočil. Pak tam hodně ten moderátor vyčítal tomu Pavlu Fischerovi, že prostě se furt opakuje, furt tam říkal ty stejný floskule, a to pak jako ještě zmíním, jo. Takže na to sám i přímo v té diskuzi upozornil. A pak tam ale vytáhl tu dobrou kartu, včetně záběru, že PPF tlačí vlastně na vztah s Čínou skrz toho třeba na představenstva přes Šmejce, takže na to se můžeme podívat. Nepomáhají tomu vyjádření některých vašich představitelů nebo spolupracovníků, akcionářů, že vlastně je to PPF, která tlačí těsnější spolupráci s Čínou. Které vyjádření myslíte? Pojďme si ho pustit. Jiří Šmejc, předseda představenstva skupiny Home Credit. Poprosím. PPF a Home Credit, a my jsme na to pyšní, stála u zrodu té iniciativy, která, myslím si, vedla k obrodě česko-čínských vztahů. A my jsme vždycky mluvili o tom, že budeme vztah. Vztah není jenom o biznesu, vztah má i další roviny, proto jsme se snažili přispět ke kulturní výměně. Ty říkáte, že tedy jste soukromá firma. Jak soukromá firma zahajuje obrat ve vztahu ke globální velmoci? Tak, na to pak ten náš tam i reagoval, jo. Tak řekl, že to bylo prostě, že to je vytržený z kontextu z nějakého 20 minutového proslovu, a na tomu ten moderátor pak jakoby dal repliku, že to není vytržený z kontextu, že to je prostě záznam celý ucelený myšlenky, prostě samozřejmě, že to je delší jako proslov, ale tohle nevytrhli z nějakého souvětí, ale že to je prostě ucelená myšlenka. To je zajímavá argumentace ohledně kontextu, to si zapamatovávám a přijde mi to jako fair. Pak vlastně to tam zmínil teda, a minář opakoval, až to znělo jakoby podezřele, že vlastně oni dělají, že prostě to vyznělo divně, že oni to myslejí tak, že vlastně kdykoliv jsou v nějaký země, tak podporují nějaký místní jako kulturní a charitativní jako aktivity a tím zlepšují jakoby ten obraz, ale řekl to tam prostě dvakrát, třikrát to zopakoval, a mě to vůbec nesedí, jo, že by prostě dělali jen takovýhle jako drobnosti, proč by prostě nelobalovali za svý zájmy a nedělali to prostě strategicky chytře. Já, co mám zkušenost s firmou PPF ještě z minulý práce, když jsme pro ně něco dělali, tak mám z nich strašně dobrý dojem, že to je fakt firma, která ví, co dělá, a dělá to prostě správně, jo, jak vystupovali ve vztahu jakoby klienta, jo. Takže jako nepochybuju, že prostě to dělají prostě takticky několika úrovních. A teda zase ten minář říkal, že nejde o nějaký politický jakoby obrat, ale že to je prostě čistě, jo, ten jen kulturní, jo. Ale prostě to bylo dost silný průkazný argument z mý strany. Tak jo, to jsem tady náště střílel, všechny ty fakta a argumenty kolem toho proběhly, snad se to stíhali sledovat. Mám tady takový střípky z debaty, o kterých chci mluvit, a prostříhat to sem, takže snad se mi to podaří v editu. Zajímalo by na startu diskuze, kdy vlastně ten vstup toho mlynáře byl plný těch jakoby útoků na Pavla Fischera, a on, než se dostal ke slovu, tak si to asi dobře promyslel, tak se podívejte na jeho reakci. Podnikáme, a pokud Evropa přijme nějaké restrikce proti Huawei, tak to samozřejmě budeme dodržovat. Pane senátore, stačí vám toto? Podívejte se, my žijeme v parlamentní demokracii. Já k těm ostatním osobním výpadům se vyslovovat nebudu, protože by znamenali, že bychom odváděli pozornost od bezpečnosti České republiky. Náš výbor má na starosti bezpečnost, obranu a zahraničí. A to byla podle mě prostě super reakce. On chtěl nejdřív odpovědět, ještě předtím se nadechoval, nemohl, ale pak to tady jakoby takhle sfouknul a pokračoval dál v tom svém proslovu. To si myslím, že tímhletím to jakoby vyhrál, že si řekl, nebudu na tu úroveň těch osobních útoků, a to si myslím, že je v té diskuzi prostě vždycky podle mě správně. Jo. Záleží asi, kde je teda divák. Pak byla dobrá výměna vlastně ohledně toho slyšení těch firm v tom senátu, protože Pavel Fischer argumentuje tím, že si Američani zvou Zuckerberga prostě do parlamentu, a i v jiných státech to takhle funguje, jak teď jezdil po těch jednáních, tak tam byli zástupci firm. Takže k tomu měl ten moderátor dobrou připomínku. Ano, v americkém senátu a v americké tak politice do francouzského je trochu senátu jiná chodí ty největší tradice. Firmy. Zakládáte tady novou tradici. Tak do Londýna chodí ty největší firmy. Na to bohužel Pavel Fischer neodpověděl, ale jakoby mě to přijde jako super nápad. Jestli vlastně vytváříte novou tradici, protože já si myslím, že by to bylo jakoby dobrý, kdyby takováhle tradice vznikla. Já si myslím, že to dává smysl, aby prostě nějaký ty velké firmy, aby si je tam ty politici zvali.
je to prostě nějaký jakoby ukázka respektu k těm institucím a to si myslím, že je potřeba budovat, i když si to někdo samozřejmě nemyslí, jo. Takže klidně by to mohlo i Pavel Fischer tohle jakoby přiznat, protože to je fakt nová věc, aby byl takhle prostě aktivní v rámci toho senátního výboru, to se jen tak nevidí. A pak ještě jeden střípek, tam si trošku jakoby skákali do řeči a tak, ale pak byla občas teda, a jeden mu řekl, neskákejte, nechte mi domluvit a tak, ale pak byla jedna část tady na konci. Nestačí vám, co jste tady slyšel? Ne. Ty věci potřebují dát na stůl. A ty tam jsou na tom stole? Ty věci potřebují dát na stůl. Firma PPF jako skupina je registrovaná v Nizozemí. Tak a tímhletím prostě v tomhle bodě za mě to Pavel Fischer tu diskuzi jakoby v nějaký kultivovanosti vyhrál, jo. Škoda ale těch dalších problémů, co tam byly, ke kterým se hned dostanu, jo. A tohle bylo moc pěkný. Tak jo, blížíme se k závěru. Já to nějak jakoby shrnu, jak to na mě působí a co si z toho já beru a uvidím, jak to bude dál. Pavel Fischer opravdu prostě vede tu kampaň. Vlastně vystupuje jako takový moderátor až na úrovni prezidenta, nejenom jako šéfa jakoby toho výboru senátního, jo, ale že prostě fakt přináší tohle moderování té celospolečenské debaty výsostně politických témat, to, co by asi měl dělat ten prezident, který nemá moc jako pravomocí. A dost často vlastně tady, ale i v jiných věcech prostě má takový narážky jako na Zemana, nedělá na něj jakýkoliv osobní útoky, protože má tu image prostě toho diplomata kultivovaného, i když trošku jakoby přitvrdil, tomu se dostanem. Tak ale se k němu vymezí, kdykoliv může, ale tak jakoby na úrovni jakoby vůči prezidentovi, ne vůči Zemanovi jako osobě, ale spíš vůči tomu jeho prezidentskému chování. Takže prostě ta kampaňovitost tam je, ale jak jsem už zmínil, myslím si, že to je součást prostě profese toho politika. Jo, prostě pracovat i s tím svým obrazem, aby komunikoval s médiama a s veřejností. Protože média mají tak velkou sílu a veřejnost prostě chce tu transparentnost na nějakou komunikaci. Podle mě ten přístup Pavla Fischera, který má do téhle kauzy, že to fakt dělá chytře a podle mě funkčně, že to funguje a dokáže tím prosadit nějaký ty věci, které asi zatím tam chce, naplno se realizuje jako šéf toho zahraničního bezpečnostního odboru, senátu, výboru, možná to říkám celou dobu tady blbě, jo, protože furt tím, za prvý tím argumentuje, za druhý má jakoby takovou nějakou pravomoc nebo autoritu formální takhle jakoby vystupovat, ale díky tomu se i to takhle objevuje v těch médiích, jo, že on je teda senátor a že prostě je to tenhle odbor. A najednou já třeba díky tomu vlastně si uvědomuji, že jakoby ty výbory, odbory tam, že jakoby můžou mít nějaký takovýhle efekt a že by měli právě asi zřejmě řešit ty konkrétní témata a oni i řeší, ale je to prostě si s tom kopou na tom svým písečku. Ale když jako jménem toho výboru pak takhle promluvá k veřejnosti, podle mě to funguje suprově. Zároveň prostě je strašně aktivní v tom zahraničí, jo. I to dává na svůj Facebook fotky prostě s nějakýma zahraničníma politikama, říká, že tohle téma otvírá na spoustu místech a tak, takže prostě jak dobře dělá jakoby obraz senátu v našich médiích, tak tímhle dělá i dobrý obraz podle mě v České republiky v zahraničí, jo. Že jsou tady kompetentní prostě lidi, jo. I kdyby měl nějakou ideologickou agendu, tak prostě aspoň má nějaký názor a kompetence. A mně se i líbí ta argumentace, že jakoby říká, že to je politický parlamentní téma, jo? Že vlastně vytváří úplně tenhle koncept, že nějaký témata se mají takhle diskutovat. Jo? I když to není zase úplně nová věc, byly různý, jsou konference v Senátu na různý témata a nějaký diskuze a to tam probíhá. Ale jakoby, že to fakt takhle tlačí a chce, aby to byla dlouhá doba diskuze s pozitivním jakoby nádechem ve smyslu, aby se vytvářely řešení, hledali se nějaký, aby to bylo nějakým způsobem tvárný, co se týče budoucích pravidel. Tak, další věc, co k tomu chci říct, je ten jeho projev, jak on jakoby se projevuje, jo? Protože jak ho sleduju dlouho, tak už mám na to nějaký pohled. V té kampani, když byl na prezidenta, tak byl strašně takový jakoby obecnej, moc jakoby tak zvrchu se na všechno díval až tak filozoficky, bez nějakých konkrétních jakoby věcí, jo? To tam trošku podle mě bylo vadný, když se pak v tom jakoby zlepšoval. On i měl feedback v té kampani a začal se v tom trochu zlepšovat, měl prostě asi nějaký PR poradní tým. Ale potom, potom co se stal senátorem, nebo když byla už kampaň do senátu, tak bylo vidět, že se s tím poučil, je mnohem jakoby stručnější, dělá kratší věty a od té doby je i mnohem jako asertivnější, což teď je dost dobře vidět právě v těch aktuálních diskuzích kolem toho PPFka. On prostě tam vypadá jakoby docela jakoby drsně, jo? I když je furt plný těch svých jakoby obecných řečí. Jo? To je ta realita, že vlastně stejně pořád, zvlášť to je delší nějaká diskuze a on pak chce argumentovat, tak nemá jakoby jasný konkrétní argumenty, ale spíš opakuje jakoby zase ty fráze o výsostném politickém tématu a to je prostě strašně neuchopitelný. Jo? Takže tohle by měl podle mě zlepšit.
A líbí se mi, jak jakoby řeší takový ty, tu kampaň proti sobě a nějaký osobní útoky. První příklad je, jak teďka proběhla ta zpráva, že ministerstvo, nebo kdo chce po nějaký té firmě, magistrát, myslím, chce po nějaký pražské firmě zpátky 1 000 000 korun, který byly vyplacený Fischerovi, když byl tam poradce. Jo. A on na to reaguje prostě úplně, já jsem splnil všechny své závazky, tohle se mě vůbec netýká a vlastně vím to jenom z médií, můj právník nedostal žádnou výzvu k něčemu takovému, takže prostě není můj problém, že ta firma ty moje výstupy prostě nevyužila, byly prostě, jsou tam jakoby jasný. Jo. A v tomhle bych já mu věřil, protože prostě, nevím, měl těch, bylo to za tolik peněz vlastně a ono fakt měl ty kontakty i ve Francii, že prostě, proč by to jakoby nedělal, jo, takže tak. Ale prostě jenom čistě ty jeho vyjádření. A stejně dobrý příklad je i co se týče těch osobních útoků od toho mináře, jo, na začátku jen díky tomu, že se nedostal brzo ke slovu, tak pak mohl replikovat dobře a potom, když mu jako skákal nějak do řeči, tak prostě na to reagoval dobře. A třetí závěr, ten se netýká Paula Fischera, ale toho té PPFky, podle mě se prostě vlastně obhájila a tato diskuze byla v tomhle tom jakoby dost pronikavá. Nevím, jestli se o tom bude dál nějak psát někde v médiích, to znamená, že jsou přístupný ty diskuzi o tom tématu, prostě vítají, dá se říct, že to vítají, že čekají, až dá stát nějaký pravidla zákony, tak se jim budou řídit, když přijde prostě zákon Huawei nic, tak oni prostě s nima nebudou i přímo tam potvrdit, že nemají problém zrušit tu spolupráci. Jo. A přímo i řekl, že přijde teda, co se týče těch diskuzí, tak že přijde ten Mlynář klidně do Senátu na to slyšení, jo, i když ten Pavel Fischer to pak nereagoval. Co ale jakoby tam bylo trochu vadný, ten vztah s Čínou. Podle mě tam prostě to bylo zamlžený a k tomu se prostě nedostali, nevyjádřili, nikdo ho jakoby nepogriloval. Neřešili tam jakoby, co se týče těch 5G plánů, protože s tím už musím mít nějaký strategie a kolem toho je asi to memorandum z Huawei. A i nic moc reagoval na toho Šmejce s tím ovlivňováním ty Číny, jo. To taky podle mě byl trošku jako tím zaskočený, i když byl jako připravený, ale prostě jakoby to formování těch vztahů s Čínou tam prostě nějakým způsobem je, jo, i minimálně přes vliv na Zemana a jeho okolí, prostě cesta Zemana soukromým letadlem Kellnera zpátky z Číny, že? A ještě tam byly vadný jakoby ty osobní útoky. Jo. Já se tomu nedivím, že to takhle ten Mlynář používal, protože prostě tohle dneska v téhle veřejné diskuzi prostě je standardem, používají to, spousta prostě politiků to používá, i novináři jsou prostě asertivnější a je to prostě takovýhle strašně plný emocí. Takže prostě za to nemůže asi on, je to prostě ten společenský diskurs, ale i ten Pavel Fischer ukazuje, že se to dá dělat i jinak a furt je to funkční. Takže tak. Takže z mýho pohledu se vlastně díky tomuhle rozhovoru jakoby celá tato aféra nebo kauza s tím PPF a Fischerem prostě posunula o mílový krok dopředu a uvidíme, jak to bude probíhat dál. Jo. Já jsem pro, aby o tom prostě ta diskuze byla a klidně, jak si Pavel Fischer dělá na tom permanentní kampaň, aby byl prostě slyšet. Klaus Mladší už si brousí zuby na prezidentské volby díky své nové straně. Jsou teď nějaký komentáře, takže aby tam byl na to dobře připravený. Tak jo, pokud se vám video líbilo, tak hoďte like, napište mi komentář, co si k tomu myslíte, pokud možno tak ne zas o tom, že prostě je ta, že to je jako propaganda, že Huawei vlastně není takhle škodlivý a že Američani to dělají kvůli obchodní válce, to už všechno vím, to proběhlo v tom minulém videu, který máte v popisku a i jako já se s tím nějakým způsobem totožňuji, spíš mě zajímá tohle ta konkrétní diskuze Pavel Fischer a PPF. A to už je tak fakt opravdu všechno, takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Čuj vole, docela jsem, já jsem se bál, že prostě když budu mít nějaký podrobný prostě poznámky, že to nebudu jakoby dávat, že se v tom budu zamotávat, jo. Ale když jdu zase cestou, že spíš jakoby mluvím z hlavy a jen tam občas jako mrknu, i když jsou podrobný, tak to jakoby funguje a mám i docela dobře daný seznam, že to podle mě prostě odsejpá, no tak dejte vědět. Čau.